Prichází môj čas. U aktuálních zprávách důvěra v ekonomiku klesla nejníže za 9 let. V dubnu bude podle expertů ještě hůř. Slovenština poslanci skládají slib na první schůzi. Někteří mají roušky a rukavice. Bohužel, připustili jste si to, máte to mít, roušky a rukavice. Je to váš problém. V Česku loni přibylo nejvíc obyvatel. Za posledních 11 let roste i počet manželství. To vypadá zajímavě. Je Praha na pandemii koronaviru skutečně připravená? Zeptejte se primátora Hříba. Primátora Hříba se máme zeptat na otázku. Další je tady, kolik je potvrzených nakažených v krajích. Aktuálně dáte v mapě Česka. O, mapě Česka, se můžeme tady podívat na mapu Česka, kolik je potvrzených nakažených v krajích aktuálně. Musíme se před dvouma hodinama to tady bylo, tak vám tady dám prostě mapku a uvidíte. Zatím jdeme na aktuální sport. Jdeme se podívat na sport a nejen vidrová půmelice. Podívejte se na nejlepší české góly v premiéře ligy. Jdeme dál. Nevydělává, ale drží si domácí disciplínu. Nesmí polevit, říká Martincová v nejistotě. Máme další. Jeden dělá trenéra a druhý do něj bodá. Reprezentativní líčí, jak trénují ji v obýváku. Takže můžete i trénovat v obýváku. Peníze z Karviné posílá Albenec rodině, která živoří v dřevěné boudě. Tak, to je u aktuálních zprávách všechno. U sportu, jako v podstatě jsem chtěl říct u sportu spíše, a jdeme se podívat o aktuální počasí. Se podívat na počasí, dnes máme 15 stupňů, bude polojasno, občas nějaký déšť, zítra bude v podstatě v sobotu, bude 7 stupňů, bude pršet, občas nějaký ten déšť tam určitě bude, ale bude zataženo, bohužel. Neděle 2 stupně, bude polojasno, v pondělí už má být jasno, 1 stupeň, úterý má být 2 stupně, i když už to vypadá, že by mělo být lépe, tak bude jasno, ve středu 6 stupňů a bude polojasno, ve čtvrtek občas nějaký déšť a bude polojasno, 10 stupňů. Já si myslím, že pro tyhle ty zprávy je to vše. Dneska, jak můžete vidět, tak jsem všechno řekl, tak doufej, že už snad bude i lépe i na počasím. Zatím se mějte, tady se s váma loučí Vojta Haták.